Když jsme se s mužem seznámili, tak jsme nejdřív chvilku bydleli v Praze. V roce 1999 se nám tam narodila dcera a v létě 2000 jsme se přestěhovali sem. Od té doby už žiju vlastně tady. Byl to také šachista a jak už u šachistů bývá zvykem, seznámili jsme se na šachovém turnaji. Poprvé jsme se viděli v roce 1994 v Brazílii, kde vyhrál mistrovství světa juniorů. Ale v té době jsme si ještě moc nepokecali, protože já jsem v té době nemluvila anglicky. Mě v té době ale zaujalo tím, že jako jeden z mála Evropanů se mnou byl ochoten aspoň nějakým způsobem komunikovat, když zjistil, že anglicky nemluvím. Tam naprostá většina lidí, když pochopila, že ze mě v angličtině nevypáčí vůbec nic, tak mě prostě ignorovala tiše. I s naděním mě tam zdravili, což bylo takový pěkný gesto. Je to základ slušnosti, ale prostě většina ostatních lidí kolem mě chodila, jako bych byla čistý vzduch a tady tito Islanďané mě prostě pořád zdravili a i když jsme se spolu vlastně nebavili vůbec, tak ke mně prostě byli velmi slušní, což mi udělalo radost tehdy. A potom jsme se blíže seznámili až v roce 1997, až pár let potom na turnaji ve Švédsku. A pak jsme se začali bavit víc a ještě víc, až přijel do Prahy a odvezl mě sem. Rodiče zrovna nadšením neskákali, řeknu to asi tak. Nebyli z toho vůbec nadšení, ale už si zvykli. Dcera hrávala, když byla úplně malinká, ale v době, když ona ještě začínala hrát, tak na Islandu neexistovaly dětské šachy. Tady v turnajích běžně bývala nejmladší kategorie 7. třída a mladší. A vzhledem k tomu, že jí bylo v té době 5 let, tak byla trošku mladší než všichni ostatní. Čímž pádem ona začala hrát a přišla i sem do šachové školy a vlastně tady byly dva z toho chlapeče, který byl trošku starší, než ona už uměl úplně všechno. A to nebylo zrovna prostředí, který by bylo nějaký poutavý pro malý dítě. Čímž pádem jí to zrovna moc nebavilo a přestala hrát poměrně rychle. Potom dlouho šachy nechtěla ani vidět, až mnohem později jsme jí přemluvili, aby s náma šla na nějaký vánoční turnaj rodinných dvojic a to potom hrála s Pepíkem ve dvojici a začala se zajímat a být jako lev. Kluci ti hrají celkem s nadšením, ale to se vždycky střídá. Vždycky chvilku chtějí hrát strašně moc a chvilku nechtějí šachy ani vidět. Takže to vždycky záleží, v jakém jsou zrovna rozpoložení. Já, když jsem sem přišla a viděla, že tady děti prakticky nejsou, tak jsem se snažila učit od nejmladších dětí. Jenomže jsem zjistila, že i když já jsem začínala svoje děti učit malinké, tak ti moji žáci neměli kde hrát jedině sami za sebou. Protože tady prostě široko daleko nikdo neměl chuť tady ty malinké učit. Ono se říká, že chcete-li naučit malé dítě hrát šachy, tak na ně pošlete ženskou. Jenomže většina učitelů tady byli muži a je to prostě hrubě nebavilo. Proto jim přišlo příjemnější začínat učit až trošku starší děti. A naprostá většina hráčů v turnajích byli trošičku starší a potom vlastně ti moji, kteří začali, tak neměli kde pokračovat, protože vlastně ten mezistupeň tady poněkud chyběl. Ono je to tady v podstatě do dneška, že pořád usilovně bojuju, aby se ty stupně trošičku snížily, že tady existovala výuka třeba začátečníků a potom už velmi silných a něco mezi tím v podstatě neexistovalo, takže tady děti se museli nějakým způsobem dopracovat do kategorie těch trošičku silnější a pak se o ně začal někdo zajímat a začali dostávat trošku víc tréninku. Ale oni by se tam byli dostali o dost rychleji, kdyby ten trénink byl systematičtější od začátku. A to tady moc není. No, netvrdím, že všechna energie je dobře vydaná, určitě některá šla do zdi, ale něco se nám určitě i povedlo. Je vidět trošku víc ve vedlejším městě v Kopavogoru, protože tam se mnou byli ochotní víc spolupracovat než třeba tady v Reykjavíku. Tam jsem je přesvědčila, abychom rozdělili ty kategorie
až do nejmladších dětí, že bereme prvňáčky zvlášť a druháčky zvlášť a postupujeme postupně nahoru. A ty děti nám tolik neodpadávají a postupují rychleji. Čímž pádem do reprezentace země se už propracovalo mnohem víc dětí z Kopavoguru než tady z Reykjavíku, který je mnohem větší a v podstatě to zázemí tady by mělo být lepší. Přesvědčit tady, aby se něco změnilo v tom velkém městě je mnohem složitější než v oblasti, která je mnohem menší. Mě to trošku mrzí, protože moje děti vyrůstají tady a chodí za mnou často, říkají, my bychom taky chtěli takové turnaje, jaké děláte u vás, ale bohužel tady, ať mluvím, s kým mluvím, tak tady prostě zatvrzele odmítají něco změnit. Šachy nejsou celostátně povinné. A oni jsou povinné třeba u nás na škole, protože tam učím já, ale nejsou povinné ani tak úplně pro všechny děti, protože ona u nás paní ředitelka má poměrně velkou možnost volby. Takže když jí schází učitel v určitém ročníku, tak tam přidá šachy. Čímž pádem některé děti v některých ročnících šachy povinné měly, ve většině ročníků to tak vycházelo, ale ty ročníky, které jsou trošku menší, tak tam to prostě nevycházelo a tam povinné nebyly. U nás, když přijdou domů na konci roku, tak dost často nepřinesou ani to vysvědčení. Teďka už v posledních letech mají hodnocení jenom v počítači a rodiče si to v počítači můžou přečíst, co jejich radosti dělali. Liší se to taky škola od školy, všude je to trošku jinak, ale na hodně místech se teďka zavádí, že tam už ani jim škola vysvědčení netiskne, ale prostě to je v tom celostátním systému uchovávané. Šachy tady lidi mají hodně rádi a zajímají se o ně, dostávají se třeba občas i do televize. Nejsilnější hráče tady poměrně leckdo zná. Z druhé strany je vidět, že je to země malinká a je obrovský problém tady najít nějaké příslušně silné turnaje, které by člověk mohl hrát. Většinou, pokud člověk chce být opravdu silný, tak je potřeba, aby odjel trénovat do zahraničí, protože na Islandu těch turnajů přes rok prostě moc není. Rozhodně ne na té nejsilnější úrovni. Státní podpora tady rozhodně je, což je poměrně světový unikát. Není to rozhodně běžným zvykem ve všech zemích světa. Nejsilnější hráči tady pobírají státní plat. A v rámci toho platu musí něco učit a především se vzdělávat sami a reprezentovat zemi. Nemám předepsaný přímo počet turnajů, ale upravují teďka pravidla, že by člověk měl odehrát určitý počet partií. Především by si měl udržovat svoji výkonnost, což já mám teďka trošku problém dodržet, ale já mám poměrně velké štěstí v tom, že je tam psáno, že člověk musí být určité výkonnosti nebo jsou ochotni podporovat nejsilnější ženu na Islandu. A vzhledem k tomu, že já spadám do té kategorie nejsilnější žena na Islandu, tak i když občas ujedu v té výkonnosti, tak mi to prominou. Bála jsem se, že by tady mohla být nějaká nevraživost ze strany místních, ale měla jsem štěstí, že nebyla. Možná, že to bylo taky způsobeno tím, že nejsilnější žena v té době na Islandu byla moje švagrová a s tou jsme měli velmi dobré vztahy, takže ona necítila nějakou potřebu mě zhazovat nebo něco takového. Dá se říct, že mě ještě poměrně hodně podporovala a pomáhla mi dostat se do té islandské společnosti. V porovnání s Evropou, tak život kulturní tady byl mnohem skromnější. Islandu tady v tomto ohledu pomohlo asi to, že to země byla prakticky velmi chudá. A vzhledem k tomu, že člověk nemá co dělat po dlouhých zimních večerech, tak vzít si šachovnici a studovat šachy je poměrně velmi ušlechtilá aktivita, řekl by člověk. Takže toto určitě šachy popostrčilo a hodně šachům pomohlo. Kvůli tomu taky teďka šachy, řekla bych, že hodně upadají, že ta možnost aktivit je mnohem širší. Taky děti, které odrostou z prvních 4 let základní školy, tak většinou přejdou do podoby elektronické a odtrhnout je od mobilu nebo od počítače je tady na Islandu téměř nemožné.
spousta škol i už dává dětem přímo ve škole tablet a spoustu úkolů i tvoří na tabletu a mají oficiálně studovat. Prakticky toho hodně děti zneužívají. Dá se říct, že spousta dětí, které ten tablet ve škole dostanou, tak se potom stanou na tom tabletu i závislí. A to je potom už odtrhává od všech ostatních aktivit. Přestávají potom i sportovat a věnovat se dalším zájmovým kroužkům i těm šachům. Neovlivňuje to teda jenom ty šachy, ale i třeba fotbal, házenou a tak. Já mám velikou radost z toho, že tady česká komunita je, protože ať je člověk kdekoliv, tak prostě v Čechách vyrostl a mluvit svým rodným jazykem je vždycky příjemné pro člověka. A z toho důvodu také, jak nám začaly trošičku poporůstat děti, tak jsme založili českou školu pro malé děti, aby s jazykem mohli zůstávat v kontaktu i nadále, aby slyšeli písničky a mohli se domluvit třeba se svými prarodiči nebo příbuznými, když přijedou do Čech. Setkáváme se párkrát do roka při různých příležitostech, buď kolem dětí, nebo i dospělí. Mají několik setkání v roce, grilování a takzvané babince pořádáme. Česká knihovna je úžasný výdobytek, který se nám podařil tady. Jsou tam především knížky pro malé děti, ale máme i pár pro dospělé čtenáře nebo pro starší čtenáře. A rozhodně ty knížky kolují mezi lidem tady českým a jsem za ní ráda. Je rozhodně příjemné, když si člověk může něco přečíst česky taky. I když v moderní době je možnost najít lecjaký text na internetu, tak když člověk drží v ruce knížku a může si číst, je to příjemnější. Jak když jsem na Islandu, tak se těším do Čech, a když jsem v Čechách, tak se těším na Island. Já už jsem doma asi všude. Jako určitě, už jsem tady skoro 20 let, takže jsem trošku víc doma tady, ale zase z druhé strany fakt a skutečnost, že je tady člověk cizinec, je znát. Zase, když člověk i po té době přijede do Čech, tak tam takovým způsobem rychleji zapadne. Přece jenom, i když islandštině rozumím, islandsky mluvím, tak přízvuk mám. Potom, zejména když člověk potká lidi, které v životě neviděl, tak vždycky začne, a jak jsi tady dlouho, a kdy jsi přišla, a co tady děláš. Tady ty klasické otázky, které člověku dávají najevo, že je vlastně cizinec. Když to v Čechách, i když jsem třeba nebyla 20 let, tak ať potkám kohokoliv, tak nikdo neřeší, odkud jsem přišla a kdo jsem. Prostě mě berou jako své okolí. Takže on je v tom rozdíl poměrně veliký, že doma je člověk tady i tam. No. Fajn život, fajn Zlín.